na počátku minulého století hledala skupina badatelů pravěký svět. Hnáni ctižádostí, tajnými přání, touhou po dobrodružství a dokonalé senzaci. Spřátelili se s divokou krásou, ale zůstali uvězněni v podivném a krutém světě. Každý den se zoufale snaží opustit ztracený svět. Dámy a pánové, vítám absolutně všechny milovníky počítačových her, já jsem Titan, kdo mě ještě nezná, a pokračuji v maratonu her s oficiálním českým dubbingem. Pokračuji ve hře Paravort, je to strategie z roku 2006 a propracovali jsme se přes divoké kmeny, indiánky, amazonky, piráty, až jsme se dostali do údolí bohů. Údolí bohů, spouště na ledové pláně, jen stěží se dá najít větší rozdíl. Cesta do nejvzdálenějších částí tohoto světa vede přes střechu. Jedna věc je jistá, hned od začátku, bez boje to nepůjde. Tak, my jsme na začátku minulého let's play zjistili, že asi nemůžu koupit vůbec nic. Mám zde akorát sebou 3 hrdiny. Mám sebou 4 bojovnice. A můžu si dokoupit jednoho dělníka nebo jednu kopinici. Tak, já jsem se hned na začátku rozhodl mít jednoho dělníka navíc. Tak.
víc toho nevyčaruju. Začneme. Kdyby mi někdo řekl, že se jednoho dne s přátelím s Nikolajem Teslovem, nechal bych ho poslat do blázince. Teď tam možná půjdu sám. Možná už dokonce sedím v pěkné cele někde na staré dobré zemi. Je to stejně pravděpodobné jako to, co prožívám v posledních měsících. Nebo to, že Teslov skutečně vynalezl stroj na otevírání bran. Přesněji polí, která lze použít k cestování z jednoho kontinua do druhého. Kéž by existoval způsob, jak jej uvést do chodu na této planetě. Ale kde se dá najít tak ohromné množství energie? Je to velmi frustrující. Na druhou stranu, soudě podle toho, že SEAS ovládají masivní mechanické jednotky pomocí páry, celá věc nevypadá tak beznadějně. Tam v horách leží Valhalla. Na jejím konci se nachází fontána pro zřetelnost. Každý, kdo se z ní napije, bude navždy zbaven všech bolestí i trápení. Dost záhadně. Tohle je nejkratší cesta ke starému chrámu. Údolí nás zavede k mostu, který zase končí velmi blízko zříceniny chrámu. Bohužel tato cesta není úplně bez nebezpečí. Hned to zní zajímavě. Tak, na začátku mám tady bojovníky. Co potřebuješ? Mám čtvrtýho, hned se ke mně přidá Teslov. Co mám zabít? Co potřebuješ? Co potřebuješ? Jdu do toho. Uděláme čestu. Útok! Pro naše dělníky. No a hned jsme se všimli, že tu jsou barchati. Barbaři? Jaké překvapení. Tito válečníci chrání údolí bohů a jeho... Taková informace by se docela hodila při plánování téhle výpravy. Ale nechci mě napadnout, tak já je nebudu otravovat. Proč jsou ty moje postavičky tak inteligentní, dáme pánové? Co se mi válčí, to se mi nelíbí. Nevadí, no tak jsme začali. Ano. Vytěžíme hned na začátku, že? A mé panové, to zkusím hned na začátku znova. Kdyby mi někdo řekl, že se jedná... Ano? Ano? Práce? Co zase chceš? Další úkol? Budeme bojovat! Ale šéfe, to není strategická hra, dělej. Můžeme jít? Skvěle. Připravit. Barbaři? Jaké překvapení. Tito válečníci chrání údolí bohů a jeho tajemství. Taková informace by se docela hodila při plánování téhle výpravy. A co děláte? Já jsem vám nevyhlásil válku. Dobře, tak červený s dupem, no, protože... Aj. Kdyby mi někdo řekl, že se jednoho dne... Ano? Ano? Ano, práce, ano. Kolik? Jsi připraven? Jako! Barbaři? Jaké překvapení. Tito válečníci chrání údolí bohů a jeho tajemství.
Taková informace by se docela hodila při plánování téhle výpravy. Podnout. To byla rád. Jako. Všechno připraveno? Ano. Já to tady nepostavu. Čau se dovolu. Až level 3, ale to já tady povraždím jelínky. Práce? Ano. Nikoli! Nikdo jim nic neudělal. Co mám zabít? Co mám zabít? Práce? Nikoli! Ano. Do toho! Ano. A postavte, když to. Co mám zabít? Je nějaký nekomfortní boj. Na co se chystáš? Další úkol? Jdu do toho! Ano, budeme bojovat! Do toho! Urážíme! Práce? Budete něco dělat ještě, nebo mě jenom chcete naslat? Jdu do toho! Dobře, barbaři se ne. Kdyby mi někdo řekl, že se jed. Tak, dobře. Já jsem jim nic neudělal. Co potřebuješ? Co mám zabít? Ano. Kdyby mohli. Já nemusím nic. Esa. Jdu do toho. Barbaři? Jaké překvapení. Tito válečníci chrání údolí Bohu a jeho tajemství. Taková informace by se docela hodila při plánování téhle úpravy. Co se děje? Přesvědčivý argument. Vždycky hodně. Takže jsem se. Už mě nemá jak ublížit. Čabluzových tygrů, ne, je to podle mě tady ten. Jeskyních savců, tohle savec. Já doufám, že to znám savce. Na
jsem se nedíval do ohambí. Počkej, proč to? Nebe zkoumat zuby. Tak, oni těží. A tady rozbíjou. Postaví baráky. Druhý level. Všechno připraveno. Jdeme. Konečně akce. Pohyb. Konečně akce. Sledu ženu. Dává na zadyček. A není to zrovna BDSM video, takže to skvělá. Kde se plakáš? Kudá destruendo. Jsme se ponaučili. Jak nemám dřevo? Ano. Čtyři z vás se plákají, hoši. Žádný problém. Co potřebuješ udělat? Děláš maso, dobře. Dřevo. Kdykoliv! Dělník se hlásí o práci, ano? Maso. Už na další otevku. Rožní mozek se stoupne sem. Tam ještě vylepší další zelený. Ty snad těžíte uši. Co potřebuješ udělat? Třeba 180, tak hádám. Tak, už se to tady trochu vyhrává. Zavřel bych aspoň tohle. Tak se naháhal. Tam to je v klidu. Tak to zavři. Uděláme tady kanál. Právě. Se nudíš, vydrž. Budeš dělat dříví. Skvěle, plošina je naše. Smůla, že teď už o nás ví. Protiútok na sebe nenechá. Domluváme mačkám špatné tlačka. Tak to budeme muset prozkoumat jejich pozice a zaútočit dřív než oni. Co potřebuješ? Rovnou do srdce! Hodný kluk, to vážně postavil. No kámo, tady postaví dva stany. Počkej, já jsem vlastně neměl dva stany. Práce. Tak, to máme, to máme, to máme. Ještě, že se aktuálně přesunete, bude to dělat. Žádný problém. Dle. Jsou moje holky. Co potřebuješ? Abyste to hlídali. Ta šutrý link. Jsou jí, ale tady je jídlo. Posunujeme se! Těží.
ho dostali na prdel. Střelník se hlásí o práci. Budeme si jich všímat, ale tak uvidíme, jestli budou nebezpeční. Měřím přímo k ostrohu na dělníky, ale se mi nelíbí, satelitní stříky nevypadají dobře, jsou vyhoděny starý, možná už jsou mrtví. Co mám zabít? Ale jedna umřela. Co potřebuješ? Hrdiny tu necháme na půl cesty, budou hlídat je. Lov začíná! Jenom je budou hlídat, jo, budou hodný, ale časem chodí papat. Práce. Tak ty se nudíte, kluci. Ano. No, budete tam, kde je vozej. Žádný dřevo, jo? Tohle nevadí. Jdu na cestě armáda. Co mám probodnout? Lov začíná. Jel jsme v oddělníka, kurní. On tady zůstane, on mě budu bránit. Co mám probodnout? No vydat, že se taky zapojila. Snad nanečíme nový útok. Lepšíme získávání surovin. Tady máš volný nějaký dělníky. Ano. Mal bych, abys postavil tohle. Mlá. Stavku. To vám bude trvat jenom půl milionu let, udělat stavku vše ve dvou. Já mám největší strach, že mi to spacká zase. Ano. Jsi jako kerej. Maso. Co potřebuješ udělat? No, nechám, ať to odnese. Tak tomu nechám dělat maso tady, jak musí chodit tak daleko. Co potřebuješ udělat? Práce. Tak já nechám, ať to odnese. Počkat, až se mi to předpočítá. Tak, šéf cestou po spánku postaví barák. To se hadí. Co mám zabít? Stál tady holky, to je jedno. Oni se nedovolí nic. Tak, přijdou k vám dva válečníci. Kupit toho trestu, aspoň má. Aspoň dva, šefe. Kdo těšíte? 10 knírek. Můj meč je připraven. No, jo. Připraven k boji. No, já bych se nedočkal, protože ho nikdo nedělá dřevo. Zazimujeme se! No, ty zůstanou tady, váleční přijde. Práce. Práce. Přehodíme slnka. Jak mál pěčník. Co chceš udělat? Co potřebuješ? Co potřebuješ? Co mám probodnout? Válečník se hlásí do služby. Připraven k boji. Tak, budete staž pírová. 70 mocný. Posunujeme se! 20 mocná. Co potřebuješ udělat? No.
práce? Dělník se hlásí o práci. Máme dost. Dělník se hlásí o práci. Vyžbírejte to. Co potřebuješ dělat? Dělník se hlásí o práci. Já musím to vystavit, nemůžu do kličku, mě to nevystavit. To bude láka, co potřebuješ dělat? My necháme se na to pouště. Jo, oni občas přijdou, my to tady tak jako lehce zavřem. Jsem tady několik obraných věží a ty kluci práce. Ano, sledovali, co dělá. Ano. Co mám zabít? Co potřebuješ? Co chceš udělat? Provedu. Neboj se. Můžu stavět taky. Tak, těžíme, přidáme. Jednu extra vanu. Práce. Ty zatěžují ekonomický systém. Dělník se hlásí o práci. Dřeva máme dost. Práce. Ano. Co potřebuješ, práce? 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 Ano? Práce? Dělník se hlásí o práce. Připravená ke sběru! Připravená ke sběru! Takhle mu to jenom tvrdo zavřu. Akrát. Počíme, dáme tam tohle. Kam? Dám bránku.
Ano. Práce. Ano. Ano. Práce. Práce. Budeme bojovat. Na co čeká? Jdu do toho. Útok! Co potřebuješ? Pso, sorry. Takhle to nejnutnější svoboda na přístavu, ale musím zahájit protiútok, kde to dopadne velmi, velmi špatně. Český hrdinu až dupole. No v pohodě, oni to dojdou zavřít, protože už mi to začíná pěkně srát. To má nějaký pěkný údolíčko, jsem ho za... Vlastně nazval vlastním, zavřel jsem mu dveře. Nemám vlastně pádu, kam to vede. Tady to, tady jsou zase hotový grabců, tam... Už pak, co se tu neděje? Tady, postavit již druhou. Jste dodělali, dobře. Dodělali mi jídlo, já jsem to postavil takhle dvakrát čnů. To jsem to nechal otevřený, pak to se zavřu celý. Tak budeme vydělávat týdlo, abych se hodil level 3, no tam se... Přesunujeme se! Kojka. Do toho! Tady těží to, šutravis. Přesunujeme se! Popředu! Urážíme! Útočí od vody, nesmíme je nechat znovu získat toto území. Jo. Tak bacha už, bacha. To nevadí. Co potřebuješ? Co chceš udělat? Domluvám, já mačka špatné tlačítko. Co potřebuješ? Co chceš Můj udělat? Meč je připraven. Viděli, že nemůžu, tak vody. Viděli, že nemůžou, tak odjeli. Válečník se hlásí do služby. Neboj se. Nedebil. Vytazte meče. Kudy prošel jedinej ten. Co chceš udělat? Útok. Ne, rovnou po základně, to je imbecil. Tak, ty běž těžit ryby, ne daleko. Už se tam šrotuju, já musím obranu. Vodní aspoň. Takrá. Dřevo. Spíte, budete dělat dřevo. Kdybych vás tam nasadil všechny, tak budete dělat po 20. Ano. Práce. Ano. Ne, vy jste ještě nezdupali. Postavili jste to, jo? Já bych měl napadli. Dobře. Tohle kutí. Když tady je takový... Tak co nejrychleji si to dostavím. Aha. Tak asi půjčt. Tam není vrata. Já jsem nedával pozor na hrdiny.
můžeme jít? Na co se chystáš? Další úkol? Jaký je problém? Mám nápad. Můžeme jít? Budeme bojovat. To je ani náhodou už. Tak, jestli slušte semka všichni. Utíkej. To zabíjet jelínky tady, je to úplně bůřt. Tady by musel zaklepat dvakrát. Se staví díra. Ano. Stavíme stany. Pojďme se vytěžit, to mě vytěží. Jsem mu tady nechtěl zasadovat do soukromí kukovi. Tady víc baráků, ať je to... Ta barikáda tady domová. Ano, tak. A co děje? Co se kde děje? A jak proč? A co se děje? Tak, děláme zde velký stany. Boje. Připraven k boji. Co chceš udělat? Co potřebuješ? Co mám zabít? Rovnou do srdce. Práce. Já vás to teď přivítám dvěma věžima. Začal jsem jí žasnou fintu, nedávám věže přímo do věže, ale dáme třeba o metr dozadu a mě na ně nemůžou, ale věže na ně můžou. No, proč jich nechat zbytečně ničit? Takže tím vlastně nemůže na to jdou. Tak, odborníci na válku vyrazili, bude to vtipěčí zbraně. Dva kluci nepostaví ty věže a... Ano? Běží je postavit. Doufám, že běží postavit věže. Já jsem za ně zaplatil, ale rád bych je neměl. Tak, stane se dostaví, to nevadí, bude čas. Já z nich rovnou udělám teda velký. Rovnou mám dost. Tady můžu jelínky nechat. Tak se to dívá, snažil jsem se stát. Co potřebuješ? Co mám zabít? Co chceš udělat? No, jde. Můžeme jít? Tak, posílám podporu. Těžíš, jo? Těžíš. Dáme dva barosaury, dva. Stegosaurus připraven. 52 saká moma, pěta. Tak. To mi brání, protože to rozbili fungičky. Já to tam budu. Kronosaurus připraven. Horská jednotka očekává rozjazené. Jdu jenom brání. Práce. Ten vidíte, došel kamení. To jsem čekal. Druhý je na druhé straně, tam si budeme muset dojet. Nikolik! Popředu! Ale
se to nebude. Když to opravit. To může postavit ty věže, ale je to jistě, že ne. Takže horví, tady zůstane. Můj meč je připraven. Dobrý. Tak, spustím vás se pláka. Ano. A on ji rozbije, ale... Tamhle je. Tady dáme extra jednu, když bude potřeba. Teď bude štěžit, vole ryby, ne. Jsem slepé, kde jsou ty ryby? Tady. A tamhle jsou druhý. Práce. Oni těží to, tady někde šutá. Ano, prosím. To víš čtyři lidi. Ano. Utěžel, čutry. Kolik? Teď to doplesknu, za chvilku budu mít statistiky, OK. Práce. Práce. Dělník se hlásí o práci. Můžu dělat to dřevo. Co potřebuješ udělat? Když je tam šutrá, tak kdyby se ti chtělo. Ano. Tak. Tak bychom chtěli jít opravy. Práce? Ano. Tak za to ještě jedno. Necháme ve výběhu, kdyby si to kluci rozmysleli. Říkám, že mám děsivý ztráty, tyhle minus jeden ten, nevadí. To měl stát stavem, no. Cold, voda. Arcibubák, tak. Ten netěží. Teď si se snaží to píčo. Surovin dost, tak je to dobrý. Ano.
tak to jsme zasrali, kluci, to ten to postavil. Ondo, jste dobrý. Ty, okamí tě dojdeš postavit ten druhý, chtěl jsem počkat až to, ale... Ale nic čekat nebudu, to si ho postavíš, uděláš střih. Tak, ale se nechce makat, tam vždy jdeš na dříví, tady je dříví, že se s tebou bude kůl. Práce. Práce. Ten z nás bude dělat i šutra do toho. Ano. Připravená k boji. Práce. Práce. Postavená věž, jo, pohodě. Ano. To stačí. Tak, ty pojď těžit, tam. Uděláme dvě plavací jednotky. Tak vyšel tam tady zemění k tygře. Vždy připraven. Budeme bojovat. Dostaňte je. Tak, kdyby to asi nejmůj na tom arci druhák, že to nejde tím dneský bossa jenom. Nebudu mít druhák, bude všechno veselý. Teď zase mnoho rozhodu na vyšší lagu. Kronosaurus se hlásí. Žádný problém. Myslel jsem ho nebo ne? To je jedno. Co potřebuješ? On se tady flákal. Tohle je. Jste meče, válečník, no, vypadá to, se hlásí do služby. Ty vole, ty vole! Já nemám vole hodně. Jena utíká z boje, protože to nevím. Senka, jo, já, to nevadí, jestli ho vyjde. Přijde, jak mám tolik. Tak. Tohle ten byl brání, je to dobrý. Obudu jde. Ta jednotka očekává rozkazy. Útor! Na to ubrání, to je v pohodě. Mám větší strach tady o mě. Tady dávaj zabrat, ty vole. Dostavit věk. Jí kurva dostavět. Dobře.
Ty vole, odkud na mě jako jede, vole. Ne, boom. Jsem zastavil jednou. Kdyby mi někdo řekl, že se jednou dnes přátelím s Nikolajem Teslovým, nechal bych ho poslat do blázince. Teď tam možná půjdu sám. Možná už dokonce sedím v pěkné cele někde na staré dobré zemi. Je to stejně pravděpodobné jako to, co prožívám v posledních měsících. Nebo to, že Teslov skutečně vynalezl stroj na otevírání. Práce? Ano? Ano? Co zase chce? Provedu! Žádný problém. Posunujeme se! Barbaři? Jaké překvapení. Ti to válečníci chrání údolí bohů a jeho tajemství. Taková informace by se docela hodila při plánování téhle výpravy. Voda, voda. Kdo mi s ním dělá? Práce. Jaký je problém? Jasné. A už těžím. Protože nemůžu čekat. Posunujeme se!
mám probodnout. Dělník se hlásí o práci. Ty kdo? Co mám probodnout? Zaklan! Co potřebuješ udělat? Ano, prosím. Víc než přesně. Dělník se hlásí o práci. Co potřebuješ udělat? Dělník se hlásí o práci. Práce? Dělník se hlásí o práci. Ano? Malý zmrdě do pí... Jo, to moje. Dělník se hlásí o práci. Ano? Ano? Práce? Co potřebuješ udělat? Ano? Práce? Práce? Kdokoliv! Co potřebuješ? Co mám probodnout? Učíte. Práce. Ty a ty. Jdete zavřít tohle. Práce? Ano, práce. Ano, práce. Zabít. Útok! Na co se chystáš? Připravená ke sběru! To se mi líbí! Urážíme! Sběrač surovin připraven!
Neskouši pokoušet ani. Nevím, jak jsem to máčkal, ale máč jsem to ne. Mě to vlastně ukázat nemusíme. Já tomu ani stavě dveře nebudu ne. Tak, voda, tady je between mítínka. To nejde! Jsem dál někde autočit, point. Na co se chystáš? No, to by mě nějaký zajímalo. Krtve, udělal jsem aspoň něco, vole, co mám teď? Já jdu znovu a mrdám na to, stejně mám úplný hovno, vole. Hra mi tvrdí zase sračky, vole. Někde epochu v píčky, nejdře, no jasně. Stanu kdyby mi někdo řekl, že se jednoho dne s přátelím s Nikolajem Teslovem, nechal bych ho poslat do blázince. Teď tam možná půjdu sám. Tam v horách leží Valhalla. Na jejím konci se nachází fontána Vluzdete. Kvalitní hodinka v gameplaye. Tak, Joši, my potřebujeme kills na straní. Jsi připraven? Ano, co se děje? Co mám zabít? Co mám zabít? Ty půjdeš a půjdeš liquidiendo. Jdeme. Ano, ano. Šutr. Ano. Že jo. Ano. Barbaři? Jaké překvapení. Maso. Tito válečníci chrání údolí bohů a jeho tajemství. Taková informace by se docela hodila při plánování téhle výpravy. Jdu do toho. Všichni něco sbírají, všichni něco sbírají. Posunujeme se! Učiju 10 kill. Co se děje? Abych je první nenasral, nebo aby šli po ní. Tak, já se omluvím, já se budu odskočit. Hodně štěstí, kluci.
Tak, já jsem mluvil všem a se zpátky můžeme pokračovat. Zvádruhá kucha. Tak, sice mídně, ale každý něco dělá. Tak to ti nebudem krolkovat, to krol. No a těžíme, kluci, těžíme, nějak to nedáváte. Stovku dřeva. Co potřebuješ udělat? Práce? Dělník se hlásí o práci. Ano. Jistě. Dělník se hlásí o práci. Kolik? Práce? Ano. Co potřebuješ udělat? Dobrý, to jsou divoký kočky. Dělník se hlásí o práci. Připravit. Tak, počí pán tu vole, mrvě jeden do strany. Mohlo stačit. Co potřebuješ udělat? Potřebuji udělat kasárnu. Práce? Malá, jenom se uří z farma. Musím ka úplně na kraj. Víš jo, nevadí, stavíš kasárny. Co potřebuješ udělat? Stavíš kasárny. Co potřebuješ udělat? Co potřebuješ? Co potřebuješ udělat? Zabít? Co potřebuješ? Co se děje? Honem! Dělník se hlásí o práci. Co
Co potřebuješ udělat? Práce? Ano? Připravena k boji! Připravena ke sběru! Připravena. Ano? Útok! Držíte to vteřinku ve zemi, jo? Tak. To automaticky, když to dělám dobře. Připravena a připravena. Co potřebuješ? Holky se nevylevlí, jo. Ano, prosím. Nemůžu! Nešlo ani pravým, ani levým ho posunout, vole, seru na ně. Hnivý. Mám uložený. Kdyby mi někdo řekl, že se jednoho dne s přátelím sny... Ale hovno. Teď už mi to nedá, jo, tak já mi to dalo cheat point a teď mi to nedá svoji hru, ale teď to dá restart. Když chce restart, dá mi to zjebanou hru, vole. Tak. Ty jsi postavil nějaký pičo domečky, dostavil jsi, že jo? Co to velký, to je první odstěch. Dělej maso, dobře. Posilujeme se! To je lepší. Dělej dělňásky. Souří farma. Ano. Tady někdo do chvíli skočí. Co potřebuješ udělat? Dělník se hlásí o práci. Práce? Co potřebuješ udělat? Co potřebuješ udělat? Ano? Co potřebuješ udělat? Práce? Ano? Práce? Dělník se hlásí o práci. Ano. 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 Skvěle. Plošina je naše. A smůla, že teď už porází. Protiútok na sebe nenechá dlouho čekat. Tak to budeme muset prozkoumat jejich pozice a zaútočit dřív než oni. Práce? Práce? Materiály, aby to, jo. Vůbec tam nikdo nepoleze. Tak. První bezpečnost. Ale máme. Potřebujeme trojíře. Ano. Tavernu. Tak kluci, nějak se plákáte. Ano.
dřevo. Ten jelimánek. Mega ultra inteligentní AI, dáme pane samosede, nikam projít do... Co ty stavět? No to jde obejít úplně ten uchylák, aby to mohl postavit. On nestavě tohle. Práce? Připravená ke sběru! Extrémně starému pane, se toho nebojí. Máně to obejde. Mě to normálně označí tudy odečno. Tak, to je ten kopec, který já jsem chtěl proskoumat. Tak. Je borec. Tenhle pane, ten je lepší jak průzkumník, ten je lepší jak zvěr. Chceš něco udělat, pošli tam dřevaře. Počkej, ale ty tuž na mě sypkou. Co potřebuješ? Co mám probodnout? Další úkol? No, už se mě všiml jeden. Postavte jich, tak budeme stavět další. Práce. Ale já mám otevřu. Vy to nezbouráte. Normálně pustil, dáme pane dovnitř. Já jsem otevřel dveře. Já nechci, aby to zbořili, máte open door. Dej kámo, hodně rychle postav dveře semka. Fuk. Tak, postav dveře. Na co čekáš? Je to jdou taky oběhnou, protože jsou imbecilové. To nevadí, já jsem jenom do prdelky. Tak, systematicky zavřít dveře, automatikátor. Sám, postavíš věž. Tak. Práce. Ano. Sledoval, jestli to ustojí. Můj meč je připraven. Válečník, co chceš, se hlásí do služby. Můj meč je připraven. Popředu! Válečník se hlásí do služby. Práce, práce. Co zase chceš? Můj meč je připraven. A vlastně riziko tam budete dělat. Utrál. Nebude tam ani armáda, musíme to hlídat tady.
Můj meč, co potřebuješ? Je připraven. Co chceš udělat? Ano? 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 Můžeme jít? Budeme bojovat. Můžeme jít? Budete tady, hoši. Tak, vůbec nevím, co má být tady. Tady má pán vrata, jo? Odstraním bráně, část první. Cesta do Valhaly vede bránou v horách, dost silně stroženou. Brána je však zamčená, otevírací mechanismus se musí skrývat někde tady na ostrově. Najdi něco, co ti napoví, jak otevřít bránu. To je skvělý, on otevří bránu a nevím jak. Eskorta. Heinrich Erman je jediný, kdo toho ví o Valhale dost na to, aby byl zajištěn pozitivní výsledek této mise. Kendar nesmí zemřít. Kendar nemá odemykat nové technologie. Neumí odemykat nové technologie. Umí však nepřítele zabít okamžitě jediným výstřelem. Kdyby to tak fungovalo, tak se možná někde jinde statisticky. Ochranná opatření. Tak, máme zničit Barbara, musíme zničit. Tak, necháme zatím spokojeně spinkat, já budu těžit, likvidovat a tak dál. Práce? Ano. Teď dělat tohle, ne? Nikde není na tom jídlo svěží, paláci. Se nudí, budu dělat maso s tygra, vole, mě tady nebaví furt bojovat s tygrem. Co potřebuješ? Co chceš udělat? Co potřebuješ? Mezi Amazonkami není mnoho mužů. Není jich dost ani na partičku pokru. Netěžíme dříví, to se hned srovná. Dojde to semka. Neboj se! Jdu do toho! Tak co je vám musí? Útok! Mě úplně dlablou. To je hodně smutný.
to mi zase nikdo nepostaví. Co se děje? Ano, co se děje? Moje kočka a já někdy trošku... Kápu, to nevadí. ...koušeme. Ostrá pusa a nebezpečné drápy. A obě nás naštve, když nám někdo říká kotě. Kotě. Ano, to je smutný, už je to bude smutný. Nemůžu tam poslat armádu. Stegosaurus připraven! Co boje! Co potřebuješ? Neboj se! Co zase chce? Práce? Umřel koul, vole. Nedám tím všem, ne. Chce se dosilně druhýt, nevím. Někdo to druhý. Posunujeme se! Co mám zabít? Ale pak se rovnám, no a potřebuji šutra, ale já tam nemůžu. Kdyby kluci neměli náhodička. Taká svatníka. Tři hlavní hrdiny na stranu. Co se děje? Kdo by tady chtěl zkazit plány? Co tady je? Práce? Co zase chceš? Útočí od vody, nesmíme je nechat znovu získat toto území. Kasar se je. No, vydá byl geniální, zrovna jsem to poslal armádu nějaký. Cože? Tak jestli tohle není Loki a jeho teplej brácha, tak nevím, kdo by mě měl zastavit, protože tohle není armáda, kámo. Nemají ani pancérovaný tanky, nemají ani stegosaury, takže kluci jdou dva sami, možná zastaví i příroda. Tak to je úžasná bitva. Abych potřeboval. Dobře, no tak jo. Posunujeme se! Nemám maso. Kam nepůjdu, nebudu tu nic dělat. Nyní mám tři píče a tady jde. Dělník se hlásí o práci. Já to chápu do píče, no co mám dělat. Nestíhám všechno, fakt kůrová. Dobrý, to jsou. Co potřebuješ? Co mám probodnout? Co chceš udělat? Neboj se! Já tam nechám, kdyby tam byly zvířata. Co potřebuješ? Nikolej! Připravo na to zvěřte! Připravená ke sběru!
Připraven. Momentíček, kočka, budem udělat muset počkat, vole. Připraven k boji. Co chceš udělat? Připraven k boji. Mezi Amazonkami není mnoho mužů. Co chceš udělat? Co potřebuješ? Mezi Amazonkami není mnoho mužů. Nepunguje Ctrl A, že jo? Co potřebuješ? Já mám celou armádu aktuálně tady. Tak, já doplním to. Přímo tady udělám jednu stegouška. Jedna, dva. Přidám sem nějaký válečníky. Já hodím na trojku a nechám je tady hlídat. Můj meč je připraven. A my tu hlídá, kdyby... Stegosaurus připraven! Rozmyslali kundy. Válečník se hlásí do služby. Můj meč je připraven. Už nemůžu. Tak, nevylevlím. Máme to. Vyvolání. Stegosaurus připraven! Co chceš udělat? Útok! Co mám zabít? Máme narychlo vytěžit to. Nemyslíš? Nemyslím. Dojdu zaklepat, mě to nebavčí. Tak. Ahoj, někdo doma? Útok! Tím jsme udělali moc surovinek píča. Udělám trojku, ale dělej. Přesunujeme se! Ano? Ano? Došlo maso, to nevadí. Ano. Práce. Maso. Třeba, to tu ještě je, dobrý. Co to to asi dělo? Tak, já jsem šel zaklepat. A se všema, ne? Jenom jako... Dobrý, oni chodí každý jinak, to je boží. No, já si to pomůžu. Jdeš dovnitř? Ne, oni jako mě rozbil bránu, tak nic mají. My všichni jdou a zaklepou. Tak, nějak takhle. Nasazení vlastně života uděláte věž. Nádhera, co?
kdo na koho útočí, prosím vás, abych nás vyhnal v status quo, protože tohle na hovno. Počkej, oni řežou, ale oni nafty. Řežujte. Tady mám... Nemůžte go. Ano? Ano? Co zase chce? Jednu. Máme maso, já nemám žádný maso prostě tady. Tak, překvapivý útok se nekoná, nemám maso, ale... Práce? Práce? Co zase chce? Nemáš na práci něco lepšího, než na mě pořád klikat? Odpluj, inteligente, jelej, no, dva. A tohle se šetřit nesmí, to vydělávám nezávislé maso. Nic k tomu nepotřebuje. Děkuji k tomu. Tak, víte, proč to selhalo? Takže mi chyběla jedna důležitá ingredience. Štěstí. Má to stačí, mám to vyrobě. Tady ho hlídá, jak musí. Připraven. Se na to vystrá do píči, tak on mě tady pleská zase zleva zprava do píči, vole. Uchylátor, vole. Když nepostaví, vole. Ale umře, že to zabije, vole. Dělník se hlásí o práci. Víš, rozestavěná kundičky, jako na serta si ty vole. No, tady spí, neví co má dělat, vole, stojí vedle toho, vole. Stojí vedle šutrálů, inteligent. To dá zase auto cheat point, protože je to píčko nejá. Posunujeme se!
vytěží šutrán. Co potřebuješ udělat? Tak nic moc. Co potřebuješ udělat? Práce? Všichni něco dělají, sice mizerně, ale všichni něco dělají, vole. Dělník se hlásí o práci. Ano? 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 Co potřebuješ udělat? Ano? Posunujeme se! Co mám zabít? Co mám probodnout? Co mám zabít? Chci bojovat. Další úkol? To byla rád. Sběrač surovin připraven. Nikdo nesmí utéct. Ano. Práce. Ano. Kolik? Urážíme. Připravená ke sběru! Do toho! Urážíme! Co mám zabít? Rovnou do srdce! Ano. Co staňte je? Tulepky. Práce? Práce. Co mám zabít? Zaklan! Všechno připraveno. Skvělé. Plošina je naše. Smůla, že teď už o nás ví. Protiútok na sebe nenechá dlouho čekat. Tak to budeme muset prozkoumat jejich pozice a zaútočit dřív než oni. Práce.
Ano. Práce, práce. Můžeme jít? Skvěle. Výbor. Připravit. Další úkol. Konečně akce. Jsou tady, vole. Vždy připraven. Chci bojovat. Chci bojovat. Ano. Ano. Doufám, že nepřijde zleva zase. Potřebuješ udělat. Ano. Posunujeme se. Co potřebuješ udělat? Nikoli. Ano. To dotěží sám. Tak, jenom mě polechtal. Jenom mě polechtal. Prasátka má. Projdu odskočit. Tak, já se mluvám všem, se zpátky. Jdeme to víc zatím vylutovat. Lepší nápad nemám. Práce. No, ještě já nemám. Ano, já nemám. Ano. Tak už je budete lutová. Ano. Práce. Práce.
chodíte pro jídlo. Králík nedá. Tak to měl mít bezpečí. Jo, já se nemůžu za A stáhnout a za druhý nemůžu prostě to. Ale jdete těžit král. Nikoli! A tenhle vám tam pošlu. Zrážíme! Práce? Jídlo. Práce? Jídlo, ale to je tady takový těžitý. Ano. Co se děje? No. Útočí odvody, nesmíme je nechat znovu získat toto území. Jdu. To byla rána. Jsi připraven? Ano, budeme bojovat. Co se děje? Dostaňte je. Zabije příroda mezi tím. Ano. Ano. Práce. Do toho! Level 3. Nechám tady, kdyby to měl mít další dva. Do toho! Nikoli! Poupředu! Ještě nemůžu, ale jak jako nemůžu, kam udělej. Když stavět věž, to je jediný rozumný. Na středověku stavět věže. Tam bych jí tak dál. Senka. Když za 10 let postaví. Mám nápad. Můžeme jít? Rozkoumám okolí. Jsem na cestě. Tak vy budete stát tady. Co mám probodnout? Ty dvě budete stát tady. Lov začíná. Takhle nebudu ani pancéřovat, pak podejde mno. Práce? Mr. Chariento. Avanti. Je to dostal, vole. Ano. Ano. Tady příští král vlastně ví, co dělaj. Měl věž minimálně dvě. Dvě věže budou stačit mu se, protože já nemám zásoby. U čtyři jedu bych tam kdybych trochu jsem kala, to je to jedno. Co mám probodnout? Co potřebuješ? Útok! Učíkaj, bude si to z zálohy. Já nevím, jak moc ho můžu omezovat tady. Stavíme jednu, ať je to zábavné. Stačí jenom to, aby, jenom jako. Kde jsou oni v tom? Jak nic nedělá. Varujte někdo šamany. Jdu. Ano. Yeah.
Ty vole, tak si děláš prdel, kouký tam co, dám ti 4 vole na obranu, 4 vole. Stačí byl jeden. Budeme si dělat. Může moje, aktuálně povolit, že tady je výstup z toho. Mám to a tady mám vesničku. To je moje. Nevím, práce, postavili. Práce. Kronosaurus připraven. Ano. Ano. Práce. Morská jednotka očekává rozkazy. Máme jenom jednu. Práce. Už na mě jedou, už já jednotku. Tady má růz. Co potřebuješ? Co mám probodnout? Můžeme jít? Co mám probodnout? Nemůžu. Máme lepkou. Se chceš. Bys to kurva zavřel, ty imbecele. Přišli jsme o dva baráky, vole. Ano. Práce. Pěkně střeli stavět, aktuálně. Dámy a pánové, se to zvítězím, já bohužel budu muset odejít. Já si to vypnem, já nebudu čekat za hodinu, jestli se něco bude dít, takže vás tady nebudu trápit, nebudu pouštět písničky, nebudu dělat píčoviny. Já to normálně vypnu, až se vrátím, tak se vrátím, možná to vymažu ten záznam, protože jsem se nikam levelově nedostal. To je puk. Do mě buškaj, vole. To je puk. Já jsem přijel od dva baráky, protože kluci byli kurva neschopný něco udělat. Zemka chodí armáda druhou stranou, protože ty vole jsou neschopný to postavit. Čekají jak s těma věžima ty vole, jestli se toho všimnu, že někdo nespí. Vole. To nevadí, já to mám uložený tak nějak v klidové fázi. Už. Takže už mám level 2, potřebuji se dostat na trojku a vejš. Rozinujeme se! No, myslím se, to není ten problém. Jo, budu muset rychle vytvořit teda věci, ale už mám rovnou tohle, chybí mi kasárna, chybí mi výrobce zbraní a to. Tak je to pěkný, tady je to dobrý, tady mám základní armádu, tady jsem snad ještě nezačal ani těžit s nima, takže to pak vytěžíme. Takže aktuálně jsem zaujal první pozici, vůbec nevím, co na mě tady teda čeká, ale... Někdo tady má do prdele. Tady má kluk někde bránu.
Tady za nima velkou armádu. Vidíme, co tam bude toho dál, víc to tím jako, jaký má pobřeží nějaký. Tady má obrovský zvířata a tam lovím jelenky, jevníky. Tady je druhý šutrál, jeden mám tady u sebe. Tady je druhý, tady je jeden. Ten zatím taky nebyl, oni ho střeží. Jím opak příště půjdu sebrat, mějte se, dáme panové krásně, dneska jsem toho moc nenahrál. Úspěšnost nula. Tak, já se dneska ještě vrátím, pokud máte zájem, tak se vracejte. Pokud máte zájem, tak se dívejte. Já se vrátím a budem pokračovat maratonu her s českým dubbingem. Mějte se krásně a zase u pokračování. Ahoj.